Sve vas pozdravljamo. Takže všechny vás pozdravujeme. Veľmi nám je drago, že smo ovdje. Sme moc rádi, že ste tady, že sme tady. Neki od nás smo prvý put v Češku, kao ja, naprimer. Niektorí z nás sme poprvé v Česku, ako napríklad ja. Ne mogu da opišem koliko sam srećan da mogu da budem ovdje da propovjedam Božju riječ. Ne mogu vam popisati, jer sam šťastný, že mogu biti tady, abih hlasal Božje slovo. Naravno, sve to počelo na jedan spontan način. Samozrejme, všechno to začalo tak nejak spontánne. Sestra Andreja počela pomalu da prevodi neke videomaterijale. Sestra Andreja začala pomalu prekladat nejaké videopřednášky. Zatim su to ljudi odavde vidjeli, kao što je brat Daniel. Potom to vidjeli niektorí ľudia odsud, ako napríklad Daniel. Onda su se oni nama javili. Oni se ozvali k nám. I tako je došlo do kontakta. A tak sme vlastne začali ten kontakt. I vjerujte mi, odkad se bavim ovim poslom, upravo na taj način Bog spaja ljude, na takve neke načine. Neko vidi nešto, neko čuje nešto, neko se nekome javi i iz toga svega proizađe posle nešto predivno. A vješte mi, že od te doby, co sam začal djelat tuto práci, tak sam vidjel, že Bůh právě tímto způsobem spojuje lidi, prostě takovými různými zvláštními způsoby, jako třeba bylo tady toto. Ja vjerujem da ćemo kroz ovaj serijal, za ovaj vikend koji sam nazvao Evanđelje Otca i Sina. Vjerujem že skrz tuto seriju prednašek, tento vikend, kterou sam nazval Evanđeljem Otca i Sina. I pred vama potvrditi da je ovo od Boga. Vjerujem tomu že, že i vi budete imati istotu že je to od Boga. Evanđelje je najmoćnija stvar koja postoji na ovoj planeti. Evangelium je najmocnejší vec, ktorá existuje na tejto planete. Znači, prije svega ona mienia živote ľudí iz korien. Jedna z vecí je, že ona mieni životy ľudí od základu. Ja vjerujem da upravo ovo evanđelje koje mi iznosimo je to evanđelje koje mienia živote ľudí iz korien. Ja věřím tomu, že právě toto evangelium, které my hlásáme, evangelium, které mění životy lidí od základu. Ovo evangelium je zasnováno na jednoj istini. Toto evangelium se zakládá na jedné pravdě. Koju zovemo istina o otcu i synu. Kterou nazýváme pravda o otci a synu. Znači, ta istina je počala da se širi po svijetu, da kažem, u posljednjih možda deseta godina. Ta pravda se začala po svijetu širiti možda pred deseti leti. Iako je naravno ona postojala i ranije. I když existovala už od samih začatku. Ali sada je to u malo, da kažem, većem intenzitetu. Ali teď je to v trochu većem rozsahu. Ta istina podrazumijeva da postoji jedan, jedini, samopostojeći, apsolutni Bog. Ta pravda učí to, že existuje jeden jediný, absolutní a samostatně existující Bůh. Takže ta istina podrazumívá, že postojí doslovný, bukvalný, stvárný, jedinorozený Syn Boží. A také ta pravda mluví o tom, že existuje jediný, doslovný, skutečný, jednorozený Syn Boží. Isto tako, ta istina podrazumijeva da postoji Sveti Duh, a to je izvorno Boži Duh. Tak i ta pravda mluví o tom, že existuje jeden Duh a že je to Boži Duh. Taj Duh, taj Sveti Duh, kako ga nazivamo, kako ga Biblija naziva, je u Novom Zavjetu Boži Duh sjedinjen sa Hristovim Duhom. Je v Novém zákoně Boží duch sjednocený s Kristovým duchem. Odnosno Boží život sjedinjen sa Kristovým životom. Neboli Boží život sjednocený s Kristovým životem. Sa kojim se my sjedinjamo. A se kterým se my sjednocujeme. Kada prihvatimo evanđelje. Když prijmeme evangelium. Upravo ova istina o Bogu, da kažem, je temelj. Právě tato pravda o Bohu, abych tak řekl, je základem za přijímání evangelia.
pro prijetí evangelia. Da kažem jednu od ključnih tačak u ovoj istini o Bogu. Htio bih navesti jednu z ključovih, jedan z ključovih bodu v tejto pravde o Bogu. Pored ove da Isus Sin Boži o kojoj ćemo večeras pričati. Vedle tomu, že je Ježiš Sin Boži, o tom budeme mluvit dnes večer. A to je identitet Svetog Duha. To je identita Ducha Svatého. Da je Sveti Duh, kao što sam rekao, Boži Duh, ali sjedinjen sa Hristovim Duhom, odnosno sa Hristovim životom. Že je Svatý Duh Boži Duh, ale sjednocený s Kristovým Duhem, neboli Kristovým životem. Ali ne bilo kojim Hristovým životom, nego Hristovým životom koji je pobjedio grijeh i smrt. Ale ne s jakýmkoliv Kristovým životem, ale s životem Krista, který zvítězil nad hříchem a smrtí. I u primanju Svetog Duha je čovjekovo spasenje. A v tom, když přijmeme tohoto Svatého Ducha, v tom se nachází spasení člověka. My to zovemo novorodzenje. My to nazýváme znovuzrození. Ale to nije primanje treće ličnosti božanstva. Ili neke osobe koja je odvojena od Boga i njegovog syna. Ale to není přijímání třetí osoby božství, nějaké osoby, která je oddělena od Otce a Syna. Nego lično život Syna Božije koji je pobjedio grijeh i smrt. Nebož je to přijetí života Syna Božího, který zvítězil nad hříchem a smrtí. I vjerujem da ćemo kroz ovaj serijal malo detaljnije objasniti sve to. Kako Bog spašava nas kroz njegovog Syna Isusa Krista. Věřím, že v této sérii přednášek se nám podaří vysvětlit, jak to funguje, jak vlastně Bůh nás může spasit skrze přijetí života jeho Syna. I kako mi to primamo Kristov život i šta u stvari to znači? A jakým způsobem my přijímáme Kristův život a co to znamená? O prvu prezentaciju sam nazval Syn Boží, najveća biblijska istina. Tu první přednášku jsem nazval Syn Boží, největší biblická pravda. Vidíte, u Biblii se podrazumíva, da postojí Bůh, da je On tvorac svega. V Biblii, skrze Biblii rozumíme tomu, že existuje Bůh, který je stvořitel všeho. Biblijskí písci praktično nedokazují postojání Boha, oni to podrazumíli. Autoři Bible, oni opravdu věří tomu, že Bůh existuje. Međutim, dakle, postojanje Boga nije najveća biblijska istina, jer se to u Bibliji podrazumijeva. Takže existence Boha není najveća biblijska pravda, protože to je z Bible vidim, možemo vidjeti. Ali ima jedna stvar koja se praktično kroz čitavu istoriju negirala. Ale existuje jedna věc, která se skrze celou historii odmítala. A to je da je Isus Hrist, čovjek koji je živio prije 2000 godina u današnjem Izraelu, stvarni, doslovni, bukvalni Syn Boži. A to je, že Ježíš Kristus, který žil před 2000 lety na území Izraele, že je doslovný, skutečný Syn Boží. Takže člověk, který je živio prije 2000 godina, je stvarný Syn Boží. Tedy člověk, který žil před 2000 lety, je skutečný Syn Boží. Pazite, to je největší biblická istina. To je největší biblická pravda. Zato što je Bog poslal svog jedinorođenog syna da postane čovjek da bi mogao nas da spasi. Protože Bůh poslal svého jednorozeného syna, aby se stal člověkem a aby mohl nás spasit. I to je istina koja se negira. To je pravda, která je odmítaná. Dakle, niko vam neće reći, da kažem, u religioznom svijetu. Nikdo v náboženském svijetu neće negirat postojanje Boga ili na bilo koji način dovesti u pitanje Božje postojanje i postojanje Boga Otca, da tako kažem. Naprijed, že ne existuje Bůh, že ne existuje Bůh Otec, to vam nikdo ne řekne. Ali je pitanje Sina Božjeg ključno pitanje, da kažem, koje ne prijatelj na manje. Ale to, ta existence Syna Božího je jedním bodem, který nepřítel, na který nepřítel stále útočí. U tom religioznom světě, prije svega křesťanstvu, to se radí subtilno kroz takozvanou nauku o trojstvu. V křesťanském světě se to dělá tak nějak
pod povrchem skrze učení o Trojici. Ja ne želim sad da bilo koga ovdje uvrijedim, ako možda neko vjeruje u nauku o Trojstvu, ili ne želim sad da omaložavam čak ni to učenje, niti one koji u to vjeruju. Ne htjel bih nikoho, jako, mluviti špatnje o nikom kdo tomu učenju možda vježi, ne chci na toto učenje utočiti. Ali vjerujem da to učenje nema biblijsko utemeljenje. Ale věřím tomu, že toto učení o Trojici nemá biblické základy. A to, co vám pokázat pro své prezentaci. A to se vám budu snažit ukázat skrze tyto přednášky. Tak, co chceme vidět, že je postojání Syna Boží, jako stvárno Syna Boží, je úslov za člověkovo spasení. Takže uvidíme, že existence Syna Božího, ale opravdového, skutečného Syna Božího, je základem pro Tak, ovo je bio, da kažem, neki uvod. Ali, ajde da počnemo sa jednim biblijskim citatom u Matej 3.17. To bio nejaký uvod, a teď začneme s biblijskim veršem u Matouše 3.17. V tom se z nebe ozval hlas. Toto je můj milovaný syn, kterého jsem si oblíbil. Bůh lično, Bůh Otec z neba potvrzuje, že Ježíš Kristus jeho syn. Bůh osobně zde potvrzuje, že je Ježíš Kristus jeho syn. Dobro. Nastavíte vám, čítat vám nějaké citáty, kao, da kažem, kao pripremu za ono što slijedi. Možemo Jovan 9.35, 37 do 37. Budeme čist ještě nějaké verše. Teď je to Jan 9, 35, 37. Jan 9, 35 až 37. Když se Ježíš doslechl, že ho vyhnali, našel se ho a zeptal se. Teď v některých překladech je věříš v Syna člověka, ale v kralickém je věříš v Syna Božího. Pane, odpověděl, kdo to je, aby v něj mohl věřit? Už jsi ho viděl, řekl mu Ježíš. Je to ten, který s tebou mluví. Jisus Hristo ovdje potvrdzuje, da on Syn Boží. Ježíš Kristus zde potvrdzuje, že on Syn Boží. Postoji druga mjesta, kde Bog takođe kaže, da Jisus njegov Syn, da Jisus potvrdzuje, da je Syn Boží. Existuje ještě mnoha další mjesta, kde Bůh potvrdzuje, že je Ježíš Syn Boží, a nebo kde Ježíš potvrdzuje, že je on Syn Boží. U Luka 1.35, šta kaže anđel Marije? Lukáš 1.35. Co říká anděl Marii? Sestoupí na tebe Duch Svatý a zastíní tě moc Nejvyššího, odpověděl anděl. To svaté dítě, které se narodí, proto bude nazýváno Syn Boží. Takhle vidíme, co Otec říká. Tedy viděli jsme, co říká Otec. Vidíme, co Jisus říká. Viděli jsme, co říká Ježíš. Vidíme, co anděl říká. Viděli jsme, co říká anděl. A vidíme, co učeníci říkali, ještě před tím, než Jisus umřel a vzkřísil. Teď se podíváme na to, co říkali učedníci ještě dřív, než Ježíš zemřel a byl vzkříšen. Matej 14.32-33. Matouš 14.32-33. Jakmile pak nastoupili na loď, vítr se utišil. Ti, kdo byli na lodi, se mu začali klanět a říkali, ty jsi opravdu Boží syn. Jsou to jasné výroky? Jsou toto jasné výroky? A jde mu štaka, že jeho krstitel. Teď se podíváme na to, co říká Jan Křtitel. Jovan 1.32-34. Jan 1.32-34. Jan vydal svědectví. Viděl jsem ducha, jak se stoupil z nebe jako holubice a zůstal na něm. Já jsem ho neznal, ale ten, který mě poslal křtít vodou, mi řekl. Na koho spatříš se stoupit ducha a zůstat na něm, to je ten, který křtí duchem svatým.
Ja jsem to viděl a vydávám svědectví, že on je Boží syn. Iako ove ize mnogima su poznate, ali se često preko njih prolazi olako. I když jsou tyto výroky známe mnohým, často se neberou na vědomí. Ali ove izjevi još sada neke koje ćemo čitati. Ale tyto výroky ještě další, které budeme číst. Bukvalno daju svjedočenje svih biblijskih aktera o tome da je sin Isus sin Boži. Vyloženě dávají nějaké potvrzení všech aktérů v Biblii, že Ježíš syn Boží. Znači mnoho je bytlo, že svi potvrdují, že Ježíš syn Boží. Je velmi důležité to, že to všichni potvrzují. Takže nemá dilema o tobě. V tom není žádné dilema. U Biblii nemá dilema. V Biblii není dilema. Ale u křesťanství má dilema. Ale v křesťanství ano. Dobře, víte, že tak říká Marta, Lazarova sestra. Podívejte se, co říká Marta, Lazarova sestra. Jovan 11:27. Jan 11:27. Ano, pane, odpověděla. Já jsem uvěřila, že ty jsi Mesiáš, Boží syn, který má přijít na svět. Víte, i Marta to znala. Vidíte, Marta to věděla. To vše bylo při Ježíšově smrti a vzkříšení. To všechno bylo dřív, než Ježíš zemřel a byl vzkříšen. To víte, nepřítel Boží, Satana, co to říká? Teď se podíváme na to, co říká nepřítel Boží, Satan. Luka 4:3. Lukáš 4:3. Tehdy mu ďábel řekl, jsi-li Boží syn, řekni tomuto kameni, ať se promění v chleba. Znači, nepřítel Ježíše kúšal na istinu, da posuně ono, co je. Takže nepřítel pokoušel Ježíše, aby pochyboval o tom, kým je. Takže u 4:9 Luka on mu ponovo kaže, ako si syn Boží, baci se odavde doj. Také ve verši, v té stejné kapitole, verš 9, Satan pokouší, aby skočil dolů z chrámu, pokud je syn Boží. Ova kušňa je došla, nakon što je Bůh sa nebo potvrdil i řekl, Isus je můj syn. Toto pokušení přišlo poté, kdy Bůh z nebe potvrdil, že je Ježíš jeho syn. I sad nepřítel dolazí na Ježíše, ako si syn Boží, bukvalno, ako si ono, što je Bůh řekl, uradi to. A teď přichází nepřítel a říká, pokud jsi syn Boží, to, co Bůh řekl, teď je si tomu věřit. Isus je osuděn zbog tvrdní, kde je syn Boží. Jovan 19:7. Ježíš je odsouzený kvůli tvrzení, že je syn Boží. To můžeme najít v Janovi 19:7. Možná. Jan 19:7. Židé mu odpověděli, my máme zákon a podle našeho zákona musí zemřít, protože ze sebe dělal Božího syna. Pazite, rímský kapitán je byl bukvalno svědočen na krst, kad je vidio, kad je, nakon što se sve izdešalo na krstu, pričat ćemo o tome tokom ovog serijala, on je shvatio da Isus je Boži. Římský voják byl usvědčen po Kristově smrti na kříži, že je Ježíš syn Boží. Matej 27:54. To je Matouš 27:54. Když setník a ti, kdo hlídali Ježíše s ním, viděli to zemětřesení a všechno, co se dělo, hrozně se vyděsili a říkali, opravdu to byl Boží syn. Nije slučajno ovaj kapetán řekl za Ježíše, že je syn Boží. To není náhoda, že tento setník řekl o Ježíšovi, že je syn Boží. Já věřím, že on i raně hledal ta rozpětce i posmátil. Já věřím, že on i dřív měl možnost se dívat na lidi, kteří byli na kříži. Ale ovaj půd je viděl něco, co nikdy nije niti će vidět. Ale tentokrát mohl vidět něco, co nikdy předtím neviděl. Viděl taj savršený charakter, který je poslušen Bohu do smrti, iako ostavljen od Boha.
viděl dokonalý charakter, který je poslušný Bohu, a to až do smrti. Postoje još izjave, naprimer, onih prolaznika koji su se rugali Isusu, koji su mu govorili, ako si sin Bože, ako si sin Bože, znači oni su... Existují ještě výroky lidí, kteří procházeli kolem a vysmívali se Ježíši, jestli jsi syn Boží, jestli jsi syn Boží. Takže prakticky všichni hlavní aktéři v Biblii, i skoro všichni aktéři v Novém zákoně potvrzují, že Ježíš je syn Boží. Takže prakticky všichni hlavní aktéři v Biblii i v Novém zákoně potvrzují, že Ježíš je syn Boží. Ovo zvuči zaista jednostavno ovo što sada pričam. To zní velmi jednoduše, to co teď říkam. Ali vjerujte mi da je u jednom trenutku, makar mog života, to bilo vrlo komplikovano. Ali vjerujte mi, že v jednom okamžiku v mém životě to vypadalo velice komplikovanje. Zato što sam čuo izjave da sin ne znači sin. Protože sem slišal výroky, že sin ne znamená sin. Vidite, ako su svi reaktori, počeš od Boga Otca i lično Isusa Krista, potvrdili njegovu identitet, da on sin Boži. Podívejte se, pokud všichni aktéři v první řadě Bůh Otec, Syn a všichni ostatní potvrdili, že je Ježíš syn Boží. Zamyslete, da ne bismo v Biblii dobili objašnjenje da to ne znači syn. Myslíte si, že by nám neřekli, že to vlastně neznamená, že on syn? Ja vjerujem da je ova istina, iako jednostavna... Ja vjerujem tomu, že tato pravda, i když je jednoduha... Isto tako, vrlo problematično u hrišćanstvu, i zato večeras govorim o tom. Tak je stejně tak problematická v hrišćanstvi, a proto o tom dnes večer mluvíme. Zato što kompletno zvanično hrišćanstvo. Protože kompletni oficiálni hrišćanstvi... Ne vjeruje. Nevěří tomu, že Jisus stvárný, bukvalný, rodzený syn Boží. Že je Ježíš skutečný, doslovný, jednorozený syn Boží. Veliká většina věří, že on takzvané druhé lice božanství. Velká většina věří tomu, že on takzvaná druhá osoba božství. Da je syn, u stvari znači uloga koju on igra. Že syn znamená jenom jakási úloha, kterou hraje. Velká většina isto tako věří, da on nije syn, nego da je Bog. Velká většina taky věří tomu, že on není syn, ale že v podstatě sám Bůh. Neki kažu, da je on syn, ale ne rodzený syn, nego stvorený syn. Někteří zase věří tomu, že on je syn, ale ne rozený, nýbrž stvořený. Ale da je on stvarný, doslovný, rozený syn Boží, kao što Biblia kaže, to nikomu zvaničnom křesťanstvu nevěří. Ale to, že on opravdový, skutečný, rozený syn Boží, to v oficiálním křesťanství v podstatě tomu nikdo nevěří. I za to já věřím, že Bůh podíval lidi u nezvaničnom křesťanstvu. A proto věřím tomu, že Bůh povolal lidi mimo oficiálního křesťanství, da odkryl nejslavnější biblickou istinu, aby znovu odhalili tuto nejslavnější biblickou pravdu. Kada kaže Biblia, da Isus syn Boží, to znači, da on stvarno syn i da stvarno ima Otca. Když Biblia říká, že Ježíš syn Boží, to znamená, že on skutečný syn a že má skutečného Otce. Ajde, pročítajme nějaké citáty. Přečteme se zase nějaké verše. 1. Korinťanom 8:6. 1. Korinťanom 8:6. Pro nás je ale jen jediný Bůh, Otec, z něhož je všechno, i my pro něj, a jediný Pán Ježíš Kristus, skrze něhož je všechno, i my skrze něj. Ovo je samo jeden od biblických citátů, který... Toto je pouze jeden z biblických veršů, který... ...koji potvrdzují, že jsou Otec a Syn dvě rozličité ličnosti. Který potvrzuje, že jsou Otec a Syn dvě rozdílné osoby. Jer ako postojí Otec, ako postojí Syn, logično je, že jsou oni rozličité ličnosti. Protože pokud existuje Otec a existuje Syn, tak je pochopitelné, že jsou oni dvě rozdílné osoby.
Dobre, pročítajme 2. Korinťanima 1:3. Přečteme si 2. Korinským 1:3. Požehnan buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, Otec milosrdenství a Bůh veškerého potěšení. Jsou jasné recitáty. Jsou vám jasné tyto verše? Dali byste, da treba da se tumáče ovdje? Myslíte si, že by se měl nějak zvlášť vysvětlovat? Ili onako, kako píše. A nebo tak, jak je psáno. Ale pazite, veď jsme pročítali jasné biblické citáty i potvrde. Už jsme si přečetli jasné biblické verše, které potvrzují. Od otca, od syna, od učeníka, od svých oných aktera, deon stvarno syn. Od otce, od syna a ostalých aktérů v Biblii, že on opravdu Boží syn. A my už jeden, Efeským 3.14. Efeským 3.14. Proto klekám na kolena před otcem. Já myslím, že apostol Pavel ovdje jasan da postoji otac koji je isto tako otac Isusa. Myslím si, že apostol Pavel tu jasně vyjádřil, že existuje otec, který je otcem Ježíšovým. Šta kaže Isus u ovom kontekstu vezano za otce? Jovan 8.54-55. Co říká Ježíš v kontekstu otce? Jovan 8.54-55. Jan 8.54-55. Ježíš odpověděl, chválím-li sám sebe, má chvála nic neznamená. Ten, kdo mě chválí, je můj otec, kterého vy nazýváte svým Bohem. Ale neznáte ho, já ho znám. Kdybych řekl, že ho neznám, byl bych podobný vám lhář, ale znám ho a zachovávám jeho slovo. Jisus ovdje jasno kaže, da njega proslavlja njegov otec. Takže tady Ježíš jasně říká, že jeho chválí jeho otec. U Matej 11:25 on kaže, chválím te oče, Gospode, neba i zemi. U Matouše 11:25-26. On říká, chválím tě otče, pane, nebe i země. On ima da oče, to je postao ugodno pred toga u 26. Jistě otče, neboť tak ti se zalíbilo ve 26. verši. Jel ne se slažete da je malo neobično da čitamo ovako jednostavne citate? Souhlasíte s tím, že trošku zvláštní, že čteme takovéto jednoduché verše? Da bismo dokázali da je Isus Syn Boží. Abychom dokázali, že je Ježíš Syn Boží. A da je njegov otec Bog. A že je jeho otec Bůh. A to je nešto najjasnije u Bibliji. To je něco, co je možná nejjasnější v celé Biblii. Ali u zvaničnom křesťanstvu to nema. Ale v oficiálním křesťanství se tomu nevěří. Pa zato je ovo čitam. I meni je drago što svi imate Bibliji ispred sebi što zapisujete. Proto to čteme a jsem moc rád, že máte všichni Bible a že to sledujete. Víte, ještě jednu pečatlivou izjavu z Biblii. Teď ještě jedna důležitý výrok z Bible. Prvně, što počnem sa tím, odmah da vám kažem, da ovo učenje, koje negira Otca i Syna. Dřív než začnu s tím, tak bych vám chtěl říct, že toto učení, které odmítá Otce a Syna. Znáte, kako Biblia nazývá? Víte, jak Biblia nazývá? Antikristovo učení. Antikristovo nebo proti Kristu. Tako Biblia kaže, sad ćemo da vidimo. Biblia ho tak nazývá. Ali prije toga, jedna upečatljiva izjava. 1. Jovana 5:9-13. Prvni list Janu. 5:9-13. Ovo je jedna od najznačajnijih izjava u Bibliji vezano za Isusovo sinaštvo. Toto je jedan z najdôležitejších výroků, ktorý souvisí s Ježišovým synovstvím.
Když přijímáme lidské svědectví, oč větší je svědectví Boží. A toto je svědectví, které Bůh vydal o svém synu. Kdo věří v Božího syna, má svědectví sám sobě. Kdo Bohu nevěří, udělal z něj lháře, neboť neuvěřil svědectví, které Bůh vydal o svém synu. A to svědectví je toto. Bůh nám dal věčný život a ten život je v jeho synu. Kdo má syna, má život, kdo nemá syna Božího, nemá život. Tyto věci píšu vám, kteří věříte ve jméno Božího syna, abyste věděli, že máte věčný život. Já se nám, že jste viděli, že jste čuli, koliko je ova izjava upečatljiva. Doufám, že jste viděli a slyšeli, jak je tento výrok důležitý. Ovdje se govori o Božjem svjedočanstvu. Zde se hovoří o Božjem svjedectví. To znači o Božjoj direktnoj izjavi. To znamená o Boží přímém výroku. Da je Isus Syn Boží. Že Ježíš Syn Boží. I ne samo to. A nejenom to. Nego da je u tom Synu Božjem naše spasenje. Mi vrš i to, že v tom Synu Božjim se nachází naše spasenje. Dobro, ali ne samo to, nego ko u to ne vjeruje čini Boga lažnicom. A nejenom to, Nivž i mluví o tom, že kdo tomu nevěří, tak z Boha činí lháře. Vidíte li, koliko je ozbiljno to negirati istinu Otcu i Synu? Všimli jste si, jak je nebezpečné odmítat pravdu o Božím Synu. Ne postoji ništa opasnije od toga u današnjem vremenu. V dnešní době není nic nebezpečnějšího. Zato što danas imamo svjetlost o tome, imamo odkrivena nam je istina o tome. Protože dnes máme odhalenou pravdu o tom. Nije to kao kroz historiju kada je bila tamo. Není to jako dřív v dějinách, když byla tma. Sad je jednostavno. Jesu jednostavne ovi citati koje smo čitali? Dnes je to opravdu jednoduché. Viděli jste, že jsou velice jednoduché a jasné ty verše, které jsme četli. Vidimo da je to Božje svjedočanstvo. Vidíme, že je to Boží svjedectví. I sad vi to negirate. A nyní vy to odmítáte. Ali šta je nepřítel uradil? Ale co udělal nepřítel? Ni on rekao direktno, Isus nije Syn Boží, to on čak ni ovi zvaničnog hrišćanstva neće baš tako reći. On neřekl přímo, on není Syn Boží, to dokonce nedělají ani v oficiálním křesťanství. On će vám prvo reći, on jeste Syn Boží, ale v nekom sekundárnom smyslu. Oni vám řeknou, on je Syn Boží, ale v jakémsi druhořadém smyslu. U stvari, on je Bog, koji je došao da spasi čovjeka, pa je taj ljudski aspekt njegov postao Syn Boží. V podstatě on je Bog, který přišel spasit čovjeka, a potom ten jeho lidský aspekt se stal Synem Boží. Malo misteriozno. Vypadá to trošku tajemně. Nije samo to, oni kažu da je on druga ličnost božanstva, ne znamo šta je to sve bilo na nebu, ali u jednom trenutku se Bog otkrio kao da ih je troje. A nejenom to, on říká, že on druhá osoba božství, přesně ani nevím, jak to bylo, ale v jednom okamžiku se Bůh odhalil, že jsou vlastně tři. Na taj način. Takovým způsobem. Je nepřítel uvukou křesťanstvo. Nepřítel vnesl do křesťanství. Učení. Učení. Koje negira Isusovo synaštvo. Které popírá Ježíšovo synovství. Znači nepřítel chce direktno. Nepřítel chce přímo. Da opovrhne Boží svědočanstvo, které jsme sada čitali. Přímo popřít svědectví Boží, o kterém jsme si četli. Nauku o trojstvu upravo tvoje. A skrze trojici právě to dělá. Prva Jovanova 2.22-25, evo da vidite koliko je ozbiljno to negirati istinu Otcu i Sinu. Prvni list Janov 22.25. Abyste viděli, jak je to vážné, když někdo popírá pravdu Otci a Synu. Kdo jiný je lhář než ten, kdo popírá, že Ježíš je Mesiáš? To je ten antikrist, který zapírá Otce i Syna. Žádný, kdo zapírá Syna, nemá ani Otce. Kdo však vyznává Syna, ten má i Otce.
Ajde stavi, možeš dalje. Aha. Ať ve vás tedy zůstává, co jste slyšeli od počátku. Když ve vás zůstane, co jste slyšeli od počátku, pak i vy zůstanete v Synu a v Otci. A to je zaslíbení, které máme od něj. Věčný život. Jak víš, pomalu já rozumím česky. Říkal, už začínám rozumět česky. Může se říct, že to může. Ještě jeden. Tak ještě jeden verš. 26. Tyto věci jsem vám napsal o těch, kteří vás svádějí. Já jsem nadal, viděli jste, znači, kogod poriče syna, nemá ani otce. Já doufám, že jste mohli vidět, že kdokoliv popíral syna, nemá ani otce. I každý, že je to antichrist. A říká o něm Bible, že je antichrist. Kdyby jste sad pýtali bilokoju crkvu. Když jste se zeptali jakékoliv v církvi. Dali vy poričete syna? Popíráte syna? Oni by řekli ne. Oni by vám řekli ne. Dobro, já vás pýtám, na koga se odnosí ovo, kogod poriče syna? Já se vás chci zeptat, na koho ukazuje tento výrok, kdo popírá otce? Kdo danas poriče syna v světě? Kdo dnes popírá syna ve světě? Může někdo zakáže islám. Někdo může říct islám. To je tačno. To je přesné. Ale myslíte, da se apostoli bavili drugim religiám? Ale myslíte si, že se apostolové věnovali drugim náboženstvím? Ili onima, koji su bili sa njima i oko njih, Boži národ. A nebo mluvili o těch, kteří byli s nimi, o Božím národu. Je moguće da su ovako teške izjave upućene nekim drugim religijama tamo istočnim? Je možné, že se tyto těžké výroky vztahují na ostatní náboženství, na ostatní náboženské systémy? Ili onima, koji za sebe kažu, da su hrišćani. A nebo se vztahují na ty, kteří o sobě říkají, že jsou křesťané. I da věru, da je Biblia Boží řeč. A na ty, kteří věří, že Bible Boží slovo. A já ću vám reći, kogod poriče syna, nemá ni otca, to je nauka otrovstva. A já vám můžu říct, kdokoliv popírá syna, nemá ani otce, a to je učení o trojici. Znači, nemá druhé, to se na to myslí, to je antichristovo učení. Toto je učení antichrista. Zato što nam oduzima Sina Božje kao posebnu personu iz našeg života. Protože nam bere Sina Božjego jako zvláštní osobu z našeho života. Jer svi znaju za Boga, svi znamo za Boga. Všichni vědí o Bogu. Ali prema planu spasenja. Ale plan spasení... Sin Božji je spasitelj. V plánu spasení je Syn Boží spasitel člověka. Bog je poslal, ale Bog sám po sebe nikdy neby mohl spasit člověka. Bůh ho poslal, ale Bůh sám o sobě nebo sám by nikdy nemohl spasit člověka. Samo Syn Boží mohl postane člověk, jako my. Jenom Syn Boží se mohl stát člověkem, jako my. Da pobíjí hřích. Aby zvítězil nad hříchem. Da umře. Aby zemřel. I da vaskrsne. A byl skříšen. To Bůh nemohl. To Bůh nemohl. Někdo možná kaže, pa Bůh je všemohoucí, on vše může. Někdo může říct, Bůh je všemohoucí, on může všechno. Dali myslíte, stvarno, da Bůh může stvarno da umre i da održava čita vesmír? Opravdu si myslíte, že Bůh může zemřít a přitom udržovat celý vesmír? Pa může, ako nije umro stvarno. To může udržovat vesmír, pokud ve skutečnosti nezemřel. Ako je to návodní smrt, a ne pravá smrt. Pokud zemřel jenom jako, a ne skutečnou smrtí. Međutim, dobro, vy možete kažete, to ty kažeš, ale dejmo, da li Biblia to potvrdí, co já kažu. Vy mi teď můžete říct, no ale to ty říkáš, ale podíváme se na to, jestli to potvrzuje i Bible. Da by Jisus Christ, da by my mohli být spášeni, my moramo pobíjeti grih. Aby jsme my mohli být spaseni, my musíme zvítězit nad hříchem. Mi to ne možemo. A mi to ne možemo. Ali morao neko drugi da dođe da to uradi mjesto nas. Musel prijeti nekdo jedni, aby to udjelal mjesto nas. A da bi taj neko pobidio grih. Aby ten nekdo zvitezil nad grihem. On je morao biti iskušan. Musel biti pokušen. To Bog nije morao. Boga ne možete da kušate. A Bog to ne mogao. Boga ne možete. Bog ne može biti pokušen. Ali sin koji je postao čovjek koji se utjelovio, on je mogao biti kušan. Ale syn, který se stal člověkem, který se vtělil, on mohl být pokoušen. Jakov 1.13, dali
Biblija kaže da Bog ne može biti iskušan. Jakub 1:13, podívame se, jestli Bible mluví o tom, že Bůh nemůže být pokoušen. Když je však někdo pokoušen, ať nikdy neříká, že to pokušení je od Boha. Jako Bůh nemůže být pokoušen zlem, tak také sám nikoho nepokouší. Pazte, Bůh nemůže být iskušen, on je všemohoucí, vseprisutný. Všimli jste si, Bůh nemůže být pokoušen, on je všemohoucí, všude přítomný. Znači, Bůh nemůže být spasitel, on nije mohl da pobjedi grijeh. Bůh nemohl být spasitelem, on nemůže zvítězit nad hříchem. Taj neko mora být iskušen. Ten někdo musí být pokoušen. Ale Syn Boží mohl. Ale Syn Boží to mohl. To znači, da Syn nije isto što je Otec. To znamená, že Syn není to stejné jako Otec, není tím stejným jako Otec. Ali Bůh može da umre. Může Bůh zemřít? Не може бити искушен, а не може ни умрет, каже тоа Библија. Не може бити покушен, а не може ани земжи. Подиваме се за тоа Библија чита. Прва Тимотеју. Први Тимотејови. 6:15-16. 6:15-16. Který nastane v pravý čas, jenž určí ten požehnaný a jediný vládce, král králujících a pán panujících. Který jediný má nesmrtelnost a přebývá v nepřístupném světle, kterého nikdo z lidí neviděl ani vidět nemůže a kterému patří čest a věčná moc. Amen. Znáte, že jedna z hlavních božích charakteristik je bezsmrtnost. Víte, že jednou z hlavních božích vlastností je nesmrtelnost. To znamená, že on nemůže umřít. To znamená, že on nemůže zemřít. Věříte mu tomu? Věříte tomu? Ano. A Ježíš Kristus umřel. A Ježíš Kristus zemřel. Káže li Biblia to? Říká nám to Bible. Káže li Ježíš, že on stvarno umřel? Říká nám Ježíš, že opravdu zemřel. Odkrivení 1:18. Zjevení 1:18. Aha. Ten živý, byl jsem mrtvý a hle, jsem živý na věky věku. Já mám klíče smrti i záhroby. A či Ježíš káže za sebe, že byl mrtvý? Ježíš o sobě říká, že byl mrtvý. Biblia káže, že Bůh bezsmrtný. A Biblia říká, že Bůh nesmrtelný. Jediný način, da pomíří toho, je, že Ježíš, a da, ako je trojstvo takšno, da Ježíš nije stvarno umrl. Jediný způsob, jak můžete smířit to, že tyto dvě věci je v učení o trojici, je to, že Ježíš skutečně nezemřel. Ale nemůžeme mi to doradit. Bůh jeste bezsmrtný, ale nije Bůh umrl, nebo Jisus je umrl, Syn Boží umrl. Ale my to nemusíme dělat, protože Bůh je nesmrtelný, on opravdu nezemřel, ale Ježíš Syn Boží zemřel. Či viděli jsme, Bůh nemůže být iskušen i nemůže umřít. Viděli jsme, že Bůh nemůže být pokoušen a nemůže zemřít. Jisus káže, že umrl. A Ježíš říká, že on zemřel. On je zajisto umrl i vás krsel. On skutečně zemřel a byl vzkříšen. Ne samo to, nebo on iskušen, jako i svi my. A nejenom to, on byl pokoušen, jako my všichni. Jevrejům 4:15. Židům 4:15. Nemáme ovšem velekněze neschopného cítit s našimi slabostmi, ale takového, který byl v každém ohledu zkoušen jako my, avšak zůstal bez hříchu. Káže li, kde je zkušen, jako i svými? Říká se, že byl pokoušen jako my všichni. A Bůh nemůže být zkušen? A Bůh nemůže být pokoušen. O čemu se radil si, kde je Jisus Syn Boží a ne Bůh? O co se jedná? Tady jde o to, že Ježíš je skutečně Syn Boží a ne Bůh sám. Takže, da nemá Syna Boží, neby bylo nádě za člověka. Tedy, kdyby neexistoval Syn Boží, tak by neexistovala ani naděje pro lidstvo. Jer on je postal jeden od nás. Protože on se stal jedním z nás. Byl iskušen. Byl pokoušen. Nadvládal. Zvítězil. Umro. Zemřel. Vaskrsol. Byl vzkříšen. Preokrenul posledice grěcha. Otočil důsledky hříchu i svega, co nám je Adam ostavil následě a všeho, co nám Adam zanechal jako dědictví i sada na dar nudí taj svůj život a teď nám jako dar nabízí ten svůj život i za to Biblia za něga káže, že on poslední Adam
A proto o něm Bible mluví jako o posledním Adamovi. To je samo za to, že on syn Boží. Bůh to nemohl dobrat. To je jenom proto, že on syn Boží. Bůh to nemohl udělat. Za to je trojstvo nametnuto na tako, da kažem, snažen način u Božjem narodu. Proto se učení o trojici tak silně vnucuje Božímu národu. Zato što se time uništava plan spasenja. Proto što se tim niči plan spasenja. To je neprijateljov cilj, da mi se ne spasimo. To je cilj nepřítele. On nechce, aby jsme se mi spasili. Jer on nemůže da negira Boga, nemůže da negira njegovo postojanje i silu. On nemůže popřít existenci Boha ani jeho moci. A nemůže da negira i da je Isus postojao. A nemůže ani popřít to, že Ježíš existoval. Zato je probal na lukav način. Proto se snaží takovým způsobem, da negira, da je Isus stvarno syn. Popírat to, že je Ježíš skutečně syn. Zato, što je to direktno povezano sa našim spasením. Protože to přímo souvisí s naším spasením. Ja vjerujem da je samo na osnovu samo nekih od ovih citata može jasno se vidi da je Isus stvarno Sin Boži, Sin jednog jedinog Boga. Ja vjerujem še na základe těchto veršu možete vidjeti že je Ježiš opravdu Sin Boži, Sin jedinego. I na osnovu jasnih primjera da Bog ne može biti iskušan i ne može biti, ne može umrijeti. A tak i na základe těch jasných výroků, že je Bůh nemůže být pokoušen a že nemůže zemřít. Sad nám treba još dokaz za to. Potřebujeme ještě další důkazy?